Poledne vám všem, vítám vás na dalším bloku expertů v tomto semestru. Vítám samozřejmě také ty, kteří nás sledují pomocí streamu a doufám, že dnešní přednáška se bude líbit tak jako všechny předchozí, které jsme tu v bloku měli. To dnešní téma je zase tématem, které bude jádrové pro vás, pro studenty oboru informační studia a knihovnictví, ale určitě i pro lidi, kteří se o knihovnictví zajímají právě třeba z úhlu pohledu, který tady bude představen. Tím úhlem pohledu bude oblast problematika Digital Humanities, která bude zrcadlená vlastně v prostředí českých knihoven, a tohleto téma nám dnes sem přišel představit milý a vzácný host, kterého tu velmi srdečně vítám, a tím je pan magister Tomáš Foltýn z Národní knihovny České republiky. Kdyby ho měla krátce představit, tak je to velmi aktivní člověk v knihovnické komunitě, který se snaží posouvat knihovnictví dopředu, a to nejenom prostřednictvím svého členství v Ústřední knihovnické radě, ale také prostřednictvím své profese, tím, že je ukotven vlastně jako ředitel odboru správy fondů v Národní knihovně. Pokud bude chtít pan magistr o sobě říct něco více, tak vám určitě něco řekne. Předávám mu tímto slovo a doufám, že dnešní přednáška bude zajímavá a těším se na diskuzi. Takže dobré odpoledne, dámy a pánové, já doufám, že jste pochopili, že jsem zavzení dveří tady zařídil z Prahy, abyste mi po akademické 15 minutovce nikdo neutekl. Takže si tady odpoledu posedíte těch hodinu a půl, až dvě, možná dvě a půl, podle toho, jak se vám podaří otevřít. A zároveň se omlouvám, pokud mi nebude úplně dobře rozumět, já teďka prodělám nějakou drobnou virózu. Není to teda ta viróza prezidentského typu, je to normální, reálná viróza. Takže doufám, že mě budete rozumět i v průběhu přednášky, kdybych se náhodou nějak ztrácel, tak za to může technika, já ne. Jak už tady říkala kolegyně Mazáčová, já jsem vám přijel představit problematiku Digital Humanities. Je otázka, jak vlastně tuto obec otevřít, protože co jsem se díval vlastně do tady sylabu na KISKu, tak vlastně tady je jedna volitelná přednáška, která se problematice Digital Humanities stejně věnuje. A tak možná, abych vás trochu rozaktivizoval, prošel jste někdo tuto přednášku, abych vám tady neříkal věci, které už jste celá slyšeli a všechno víte. Nikdo neprošel, pajáda, takže budu moc začít opravdu od začátku a myslím, že to je jako fajn. Když jsem se měl tuto přednášku začít, tak jsem se podíval do toho, jestli vlastně nějaký strategický dokumenty, které vlastně v současné době definují český knihovnictví, vůbec jakoby s problematikou Digital Humanities operují a případně jak s ní nakládají. Já začnu tam, kde jsem skončil, to znamená na úplném začátku. Přemýšlel jsem, jak vlastně je oblast Digital Humanities reflektována ve strategických dokumentech, které nějakým způsobem definují české knihovnictví, což se do budoucna možná bude týkat i některých z vás. Bohužel ve strategických dokumentech, jako je třeba koncepce rozvoje knihoven, oblast Digital Humanities není až tak explicitně řečena. Já jsem si tady vytáhl z té koncepce rozvoje knihoven na léta 2017 až 2020 úvodní mantru, která je tam uvedená, která tvrdí, že teda společně tvoříme knihovny jako nabídku služeb a informačních zdrojů a otevřeného prostoru pro vzdělávání, kulturu a osobní rozvoj. Když se tady z toho vytáhnu něco, co by vlastně mohlo nějakým způsobem ovlivňovat Digital Humanities, tak to teda ta nabídka a ty informační zdroje. Nicméně já jsem říkal, tak není to v této koncepci, podívám se o té předchozí. Předchozí koncepce knihoven říká, klient říká, krásné, přívětivé a pohodlné knihovně, rychle obsloužen příjemným, kvalifikovaným, očividně spokojeným a motivovaným personálem nebo z pohodlí domova, bez ohledu na národnost či handicap, kteroukoliv denní či noční dobu získám požadovanou kvalitní službu. Já myslím, že tato věta by mohla být klidně vtesána do kamene ideologů minulého režimu. Myslím, že to je tak jako krásně jako řečeno. Nicméně, když se zase tady z toho vemu zpět k tomu Digital Humanities, tak tam vidím jakoby věci, které to ovlivňují v tom z pohodlí domova a opět nějaký ten akce na tu požadovanou službu. Na základě toho, co víceméně je v těch strategických dokumentech, tak jsem si zažil Digital Humanities, teda asi budu o té digitalizaci. Což si myslím, že je jakoby hodně jako úzkopesí, bohužel, to říkám natvrdo a budu tepat do vlastních řad, knihovny v tomto světě pořád žijou, že si říkají Digital Humanities, to opravdu jenom digitalizace. Myslím, že naše Národní knihovna, za kterou tady mluvím, není úplně výjimkou. Jenom abyste si udělali představu, v Národní knihovně v současné době běží tři výrobní linky na tvorbu digitálních dat.
Máme tady Jelinku Národní digitální knihovní, která digitalizuje novodobé dokumenty, monografie a periodika, která za tu dobu, kdy funguje, byla schopná vychrlit ty čísla, které tady vidíte na tom slajdu. Do toho tady běží separátní digitalizace rukopisů a starých tisků, která vlastně taky je schopná dát takový množství dokumentů, který vidíte. A pak je tady ještě třetí linka, která je spjata s projektem Národní knihovny s Googlem. K tomu, aby ta situace nebyla málo schizofrenní, ale byla opravdu schizofrenní ad absurdum, máme ještě dvě, a myslím, že v závodce platí, to se tam uvedlo, až 4 digitální knihovny. A to se baví mimo o Národní knihovně. Je tady Camerius, který přístupňuje ty nový data, to je ten Camerius 5. Do toho tady máme Camerius 3, kde jsou digitalizáty z let 2001 až 2009. Pak je tady digitální knihovna Manuscriptorium, kterou znáte, která je jakovým agregátorem rukopisů a starých tisků. A do toho ještě odkazujeme z našeho knihovního katalogu na projekt Google Books. Když to jdeme kolem a kolem, tak v současné době, teď už nebudu mluvit jenom o Národní knihovně, ale vůbec jakoby tom konglomerátu českých knihoven, je k dispozici zhruba 145 milionů stran digitalizovaných novodobých dokumentů, které jsou dostupné přes ty jednotlivé digitální knihovny. Do toho tady máme přes 15 milionů stran digitalizovaných historických textů. Když to dáme kolem a kolem a spočítáme si to, tak máme dohromady nějakých 160 milionů stran, což když jako dáme do poměru k aktuálnímu počtu obyvatel, včetně nemluvňat a důchodců, tak se dostáváme na nějaké číslo 15 stran digitalizovaných dokumentů, v případě v tomhle tomu vádím jako v fulzovkách knih, na jednoho obyvatele. Kdybychom si řekli jenom tyhle ty čísla, které tady teďka vidíte na tom slajdu, tak si v podstatě můžeme říct, že naše země je v podstatě na digitální špičce, digital humanity jsou úplně jako nejprogresivnější trend ve společnosti, zvláště ve výzkumu sociálních a kulturních záležitostí. Máme dostatek dat, které jsou kvalitně zpracované a všichni jsou happy. Bohužel, a budu o tom mluvit dál, tady ta situace tak jako úplně šťastná není a opravdu oblast digital humanity tak, jak bychom ji měli chápat. To znamená nejen to, že vlastně máme dohromady připravený nějaký digitální obsah, se kterým můžeme pracovat, ale opravdu to, že vlastně s tím digitálním obsahem děláme nějaké jakoby kroky, podnikáme s nimi nějaké disciplíny a snažíme se jakoby do budoucna ulehčit život ve výzkumu právě těchto jakoby oblastí, jako jsou sociální studia, studia kultury a těch návazných jakoby oborů, tak jako růžová úplně není. To znamená, nebavme se v případě Digital Humanities o tom, že existují jenom nějaké digitální knihovny, kde jsou ty digitální zdroje. Nebavme se o tom, že existují nějaké separátní báze, ve kterých se dá jakoby vyhledávat. Nebavme se o tom, že knihovny disponují elektronickými katalogy a tak dále a tak dále. Bavme se prostě o Digital Humanities v tom, jak se dají chápat spíš a přesněji, to znamená opravdu o nějaké jakoby vědní disciplíně, která ano, je závislá na těch digitálních zdrojích, na těch databázích a na těch systémech, které třeba v těch knihovnách jsou, protože my se tady bavíme zrovna o knihovnách. Ale není to jen o těch zdrojích, je to opravdu o té práci s nimi. Takže nyní se můžeme začít blížit k tomu, co teda jsou ty Digital Humanities. Tady je stránka, která vám vypadne po vyhledávání Google na nějakém jednom z prvních jakoby míst, co teda ty Digital Humanities jsou podle jakoby internetu. Nevím, do jaký kolonky z těch šestky se jste schopni začlenit. Nicméně, pojďme se teda reálně bavit, jak teda ty Digital Humanities zkusíme nějakým způsobem definovat. Já jsem se snažil najít jakoby nějakou opravdu poctivou odbornou terminologii, která opravdu ty Digital Humanities popisuje. Protože nevím, jak tady, ale když jsem se na tuto otázku ptal před 2 rokama na konferenci archivy knihovny Muzea v digitálním světě, kde bylo, dejme tomu, nějakých 100 až 120 předních pracovníků právě z těch archivů, muzeí a knihoven. A ptal jsem se jich, zvedněte mi prosím vás ruku a řekněte mi, co teda jsou ty Digital Humanities. Tak tam všichni seděli tak, jako vy tady. To znamená úplně zařezaný, maximálně kdo koukal do počítače, že se to rychle vygooglit, aby si šplhnul. Takže opravdu jako zjistit, co ten termín jako znamená, je problém. Já jsem si teda podíval do nějakých otevřených zdrojů, které jako jsou na internetu, tam jsem si našel 3 nějaké definice, které se potom v některých jakoby tezích v podstatě dokola používají. Podle Wikisofie jsou Digital Humanities oblast výzkumu, která je tvořená spojením humanitních oborů s výpočetních technikou. Myslím, že s tímhle tím se dá jakoby souhlasit, nicméně myslím, že tady ta definice není jakoby tak jako bezbřehá, jak by ta definice mohla být. Takový jako nestor českých digitálních dat Josef Šlerka tvrdí, že Digital Humanities jsou spíše komunitou výzkumníků,
kteří se pohybují v oblastech zprostředkovaných digitálními médii. S tím se myslím, že dá taky jako souhlasit, nicméně to zase nepostihuje to, co je v tom uvedené v tom jakoby předchozím bodě a co to myslím, že se znamená v té jakoby širší otázce, v té širší rovině. Pak je tady ještě blog Behind the Screen, jehož autor Tomáš Kozínek píše o Digital Humanities. Digital Humanities jsou vědeckou disciplínou, která se za použití různých výpočetních algoritmů snaží propojit principy humanitních věd a informatiky, hlouběji data analyzovat a následně z nich získávat nové poznatky o člověku. Tohle mi přijde už taková jako lepší definice. Nicméně opět, mně to nepřijde jako, že je to úplně vypovídající. Já tady jako nejsem jako nějaký metodik, ale když jsem jako přemýšlel, jako jak tyhle ty myšlenky jako dál rozvíjet, tak mi jako napadly ještě takové jako další doplňky k tomu, co už tady zaznělo. Já vidím, že digital humanities můžou být jakoby kombinací jakýchsi v podstatě stávajících vědeckých postupů v jednotlivých vědních oborech, jak říkám, hlavně v té sociální a kulturně vědné oblasti. Té jsou spojeny se studiem pramenných zdrojů a sekundární literatury. Ale jde o to, že je to vlastně kombinace tohohle výzkumu s těmi elektronickými daty, oborovými databázemi, digitálními zdroji, který vlastně na základě těch možností počítačů dnešních prostě jsou schopný ten výzkum částečně zautomatizovat a ty vědecké postupy nějakým způsobem inovovat a zrychlit. To je, myslím, že jedna z věcí, která by tady rozhodně měla zaznít, protože opravdu ta výpočetní technika i vědcům z humanitních oborů může pomoci v jejich výzkumu a dokáže jim prostě zpracovat základnu dat takovou, kterou by prostě nebyli schopni nikdy obsáhnout, pokud by opravdu studovali jenom ty svý tištěný dokumenty, zdrojový prameny, nějakou sekundární literaturu formou toho běžného čtiva. Když o tom přemýšlel jsem ještě dál, tak mi to přijde, že vlastně ty digital humanities jsou i opravdu nějaký ty transformace těch postupů. A nejen postupů toho vědeckého výzkumu samotného, ale i nějakým způsobem o tom, jak ty způsoby toho výzkumu, jak ty výsledky toho výzkumu prezentovat nějaký širší společnosti. Protože nebudeme si nalhávat, vydání odborné monografie sebe lepší, má prostě nějaký limitovaný dosah do té odborné komunity, která je zvyklá tyto výsledky takto čerpat. Má samozřejmě vliv na nějaké citace, na budoucí výzkum a tak dále. Nicméně, bavíme se o světě v dnešní době, kdy vlastně bychom měli my sami, jako potenciální opravdu ty lídři té informační společnosti, ovlivňovat společnost a snažit se ukázat, hej, my jsme jako opravdu důležitý. To, co děláme, má prostě nějaký smysl a to, co děláme, ty výsledky naší práce jsou opravdu zužitkovatelné i ve vaší každodenní činnosti. To znamená, až se bude v uvozovkách, a bude tady opravdu velmi v uvozovkách, váš starosta vaší obce ptát, mám postavit 50 metrů chodníku, nebo mám prostě podpořit nějakou činnost, dejme tomu třeba knihovně, ale jako obecně nějaké kulturní instituci, nebo prezentovat třeba mikrohistorii toho daného místa, tak si řekne, aha, může to být jako zajímavé, protože to podpoří vědomí o té naší obci, o tom našem regionu, prostě dá a má to nějaký význam. Ale bavíme se o té prezentaci nejen jakoby v té fyzické podobě, kde vlastně ta prezentace těch kulturních artefaktů v dnešní době pořád jako zejména je, to znamená v nějakých těch klasických výstavách a tak dále. Bavíme se o akcentaci toho prezentování do virtuálního prostoru za využití 3D technologií, moderních virtuálních výstav, sociálních sítí, nejnovějších trendů, až jako v podstatě do budoucna na možnosti nějakých hologramických výstupů, 4D grafik, diagramu a podobně. A opravdu už jsem třeba v zahraničí takovýhle výstavy viděl, zvlášť jako ve státech v dnešní době, velké výstavy většinou jsou paralelní ve virtuální a v té fyzické podobě a ta návštěvnost těch obou výstav začíná být jakoby vyrovnaná. To znamená, opravdu ten tlak na tohleto jako brzy sem přijde, pokud už tady vyloženě není. Jaký jsou teda trendy? Co bychom teda měli sledovat, co bychom měli dělat a kdo teda ty trendy určuje. Obávám se, že říci, že v současné době je tady v Čechách nějaký pracoviště, který opravdu určuje, nechci říkat evropský, možná světový jakoby trendy, tady jakoby není. Já jsem vytáhl tady 4 pracoviště, který jako jsem osobně navštívil, respektive pokud jsem navštívil osobně, jak jsem mluvil s těmi lidmi, kteří tam pracují. A na všech těch 4 pracovištích, jsou to univerzitní pracoviště, jsou v současné době už vědecké týmy, které se opravdu soustavně věnují studiu těch digitálních humanitních věd. Jsou to organizace, kde vlastně ty digitální humanitní vědy už jsou plnohodnotně akreditované jako vědní disciplína.
A studenti, kteří o to mají zájem, můžou už na těch institucích získat normálně vysokoškolské tituly vyloženě specifikované do oblasti Digital Humanities. Takhle daleko teda rozhodně u nás jako nejsme. Jak to vidím teď jako u nás? Vidím tady několik jako základních rysů. První je ten, že vlastně existuje tady už několik docela zajímavých projektů, který rozvíjí ať už jednotlivý paměťový instituce, vysoké školy, pracoviště akademie věd a tak dále. Bohužel ty projekty, co mi zatím přijde, jsou jako hodně izolovaný a pokud teda se o nich začíná vědět, tak se ví o nich jenom nějaké jakoby užší komunitě a ten přesah, nechci říkat do společnosti, ale do nějaké té širší odborní komunity je jako velmi malej. Další problém, který tady je, a to jsem se jako snažil získat svou jako praktickou zkušeností, že je malá chuť vysokých škol, a my jako obecně, nechci to jako generalizovat, protože jako je ta situace různá na různých školách, ale obecně, co jsem se setkal, je malá chuť inovovat základní objevové pro semináře o jakoby možnosti právě zpracování, využití a používání těch digitálních dat. Já jsem se v minulosti, v posledních dvou letech, když jsem měl chvilky, snažil jako navštívit různé jakoby odbojové proseminázy. Byl jsem na proseminázy filozofie, byl jsem na proseminázy dějin umění, byl jsem na proseminázy historie, na různých vysokých školách, na Karlově univerzitě v Praze, v Českých Budějovicích, v Plzni, v Pardubicích a tak dále. A když jsem se vlastně jako účastnil jsem tam jako jen tak jako, takový jako záškodník těch pro seminářů a poslouchal jsem, co tam vlastně ty, jak bych to řekl, nestoři těch daných vědních oborů prostě těm studentům jako poskytují za informace, jak by měli vést své výzkumy, jaká data by měli používat, jak by s nimi měli nakládat, jak by je měli prezentovat. Tak opravdu mi to pořád připadá, že jsem se vrátil jako do svého vysokoškolského studia, což je otázka, jestli je dávno nebo nedávno, prostě do svého vysokoškolského studia. Kde jsem vlastně slýchával, chlapci, studujte ty papírové dokumenty, jděte do těch archivů a tam bádejte. A když už nebudete vědět, tak si vemte tu knížku, tam si něco přečtěte, udělejte si poznámky ručně, udělejte si citační aparát a pak to někdy použijete. Jsem vystudovaný jako historik, to znamená tenhle ten jako přístup, co na těch historických oborech nebo na těch historických seminářích, kde jsem byl, je zažitý do dneška, nebo aspoň z většiny. Málo kdy se studenti dozví informace o tom, jaké jsou třeba jenom vůbec digitální zdroje v jednotlivých paměťových institucích. Pokud se to dozví, dozví se opravdu základní informace, jsem tam nějaké informace o těch oborových specializovaných databázích. Ale že by se na těch oborových proseminářích opravdu seriózně mluvilo, jak vlastně ty data používat, jak si ušetřit do budoucna práci, už třeba jenom kvůli opravdu dneska běžnému výstupu OCR, který je vám schopný prostě udělat jako fulltextový vyhledávání a můžete si v těch dokumentech číst pod tou obrazovou vrstvou. Tak v podstatě jako moc ty studenti seznamovaní jako nejsou a obecně se jim pořád opakuje ta mantra, kterou jsem tady říkal před chvílí, což si myslím, že jako není úplně dobře. Další věc. Ve srovnání s těmi zahraničními pracovišti je problém, že vlastně tady nejsou samostatné jakoby studijní programy, které byly zaměřeny na tu oblast Digital Humanities, ale v tomhle pojetí už my jsme na tu jako opravdu bezbřehou oblast Digital Humanities. My právě s kolegyní Mazáčovou jsme se bavili na poslední konferenci Kaslin o nějakých jako inovacích vysokoškolských vzdělávacích programů. A narazili jsme na to, že vlastně v dnešní době třeba jako tady není sofistikovaný studijní program na celá digitální kurátorství, což už jako v dnešní době vidíme jako opravdu velkou krizi, kdy třeba já jako pracovník Národní knihovny opravdu horko těžko scháním jako pracovníky, kteří by byli jednak schopní vyznat se v té metodologické části. Na druhou stranu by byli schopní opravdu efektivně pracovat a spravovat metadata, vyznali se v nějakých jakoby XML strukturách do nějaké jako širší hloubky a tak. To znamená, opravdu ta absence lidí v této oblasti tady je a obávám, že do budoucna díky jako perspektivám, která tato oblast jakoby nabízí, tyhle ty pracovníci budou poptávaný. A pokud budou poptávaný a bude jich takový limitovaný počet, jak jich je doteďka, tak bohužel, budu zase tlouct do vlastních řád, budou končit v komerčním sektoru, protože ty lidi potřebuje taky. My je nejsme schopni zaplatit tolik, aby jsme si opravdu mohli dovolit z toho úzkého výběru, který tady je, ty lidi jako zaplatit. A těch pracovníků bude málo a budou to opravdu jako přetvázený lidi jako z jiných oborů. A tady si myslím, že může být do budoucna velká šance jako zalepit po i oborech, které jsou napojeny na humanitní vzdělávání, tuhle tu jakoby díru.
A poslední problém, už jsem to tady narazil tím, když jsem se snažil jako nadefinovat, co teda ty digital humanities opravdu jsou. Není to jen o tom tématu, termínu jako samotném, ale když vlastně se to porovnám jakoby s těmi prácemi, které třeba vznikly na těch odborných pracovištích zahraničí, tak máme opravdu ještě velký rezervy v odborné terminologii v této oblasti. Je tady spousta pojmů, které jako třeba nejsou úplně dobře vyjasněný, nejsou aplikovaný na naše jako prostředí a tak. To znamená, vidím tady v tom, že je tady opravdu rezerva i v této oblasti. Na druhou stranu, nejsme v době kamenný, i u nás prostě už se začínají rozbíhat nějaké činnosti, které jako mají docela dobrý potenciál. Jsem na Masarykově univerzitě, takže tady zmíním jako první. Viděl jsem prezentace několika kolegů tady od vás. Úplně třeba fantastický příklad o to, co se dá z Digital Humanities dělat, jsem viděl od kolegy Adama, a teď mi padlo příjmení, vzpomínu si tak za chvíli, který tady studuje na Přírodovědecké fakultě kartografii a s kolegou vlastně z regionistiky, já si vzpomínu za chvíli na to příjmení, nebojte, s kolegou z regionistiky vlastně udělali mapu, jak vlastně se transformovaly myšlenky původního jakoby, jeho, původních jakoby kultů v Egyptě dál jakoby do sedomorské obrázky v obrodu jistého věku. A dělali to vyloženě prostě na práci s digitálním obsahem, hledali vlastně nějaké analogie, nějaké historické texty, které vyhrávali automaticky, pak to strojově zpracovávali a pak to transformovali do nějaké jako vizualice ve 3D. Viděl jsem tu prezentaci, byla opravdu jako perfektní. To znamená opravdu ty možnosti propojení věců z různých oblastí, které jako jsou schopni tohleto dělat, tady jsou a ty možnosti jsou dobrý. Hodně v oblasti Digital Humanities dělají ústavy Akademie věd, k tomu se potom dostanou dál představení jednotlivých projektů. Myslím, že dobře na tom je i katedra kybernetiky Západočeské univerzity v Plzni, která se hodně zabývá právě analýzama zvuku, řeči a transformace vlastně proudu řeči do nějakých jakoby vyhledatelných částí, což si myslím, že je taky fajn. Dost dělají i některé katedry na Karlově univerzitě. Je tady nepopíratelná role knihovny Akademie věd, která se jako profilovala jako bych řekl ten hybatel té oblasti Digital Humanities, nejen v knihovnách, ale obecně v paměťových institucích. No a pak si tedy přizeju polívku, taky se v tom snažíme něco dělat ve spolupráci s Moravskou zemskou knihovnou. Já jsem sem přišel, aby vám ukázal nějaké jakoby praktické dopady, to, co ty Digital Humanities opravdu dělají, nebo jak se dělají v knihovnách, co to jako znamená a takové ty nejaktuálnější věci, které se v těch knihovnách v této oblasti jakoby dělají. Vytipoval jsem 4 takové klíčové projekty nebo klíčové iniciativy, které myslím, že je dobrý, abyste jako minimálně věděli, že existují. Pokud si z toho neodnesete nic jiného, než že tady nějaké aktivity jsou a že probíhají a že je možné jako s nich potom do budoucna třeba čerpat nějaký data a spolupracovat s nimi, tak budu asi spokojený, protože přece jako těch informací uslyšíte hodně. První věc, o které budu mluvit, jsou velké vědecké infrastruktury, kam se po dlouhých letech bojů podařilo dostat i oblast sociálních a humanitních věd. Budu potom mluvit o strategii Akademie věd AV21, to znamená, jak by měla Akademie věd fungovat v 21. století, kde ty digitální humanitní vědy taky jsou začleněné. Budu potom mluvit o aktivitách České iniciativy pro digitální humanitní vědy a nakonec představím jeden z výzkumných projektů, který realizuje právě knihovna Akademie věd ve spolupráci s námi a s dalšími ústavy Akademie věd, který se zabývá už vývojem nějakých jako nástrojů, který ty humanitní vědci můžou používat. Vemu to teda postupně. Upozorňuji předem, že zvlášť jako ten první projekt je opravdu jako těžká kláda. Nebudu tady opakovat tu příručku, kterou tady vidíte, kdybyste si to chtěli přečíst, kde opravdu zjistíte jako veškeré detaily, které se toho týkají, je takzvaná cestovní mapa České republiky. Je to blbej překlap, že se to používá jako roadmap, jako v českým bruselským slangu, kde vlastně jsou popsány ty velké infrastruktury. Tím se zase myslí prostě velký vybavení z hlediska nějakého jakoby železa, výpočetní techniky na podporu jednotlivých vědních obojů pro výzkum, experimentální vývoj a inovace pro léta 2016 až 2022. Když si zadáte tenhle ten název do Google, tak vám vyjede ta cestovní mapa, já ji tady mám jakoby prolinkovanou, když tak jako když bude na konci čas, tak se na ní můžeme podívat. Kdyby vás to nebavilo číst celý, protože ten dokument má skoro 70 stran opravdu takového toho evropského žargonu, tak se podívejte na strany 6, 9 až 10 až 49 až 54, kde jsem vám vytipoval opravdu ty nejdůležitější informace, kdyby vás to zajímalo, který to jakoby obnáší. Obecně jde o to, že vlastně v rámci napojení na různé projekty financované z Evropské unie, které už jako dlouhou dobu běží v jednotlivých jakoby evropských zemí, se i Česká republika rozhodla podporovat
vědu tím, že bude vlastně budovat velká datová centra, kde vlastně budou nějakým způsobem, ještě řeknu zjednodušeně, slita data nutná pro výzkum těch daných vědních oblastí a že budou teda věci mít možnost je používat a vymýšlet nějaký další nástroje, jak s těmito daty pracovat. Od počátku tam byly věci týkající se geografie, byly tam věci týkající se chemie, fyziky, přírodní věd, ale v poslední době se nám podařilo natlačit i oblast právě těch sociálních a humanitních věd. Jak už jsem říkal, je to celá aktivita, která je navázaná na evropské zdroje, je to koordinováno ministerstvem školství a ministerstvem tělovýchovy. A když vemu jakoby nějaký základní aktivity, které už běží, které by třeba pro vás mohly být zajímavý, pokud vás tohle téma zajímá, tak je tady vytipovaných 5 největších projektů, které už jakoby běží a které už jsou nějakou dobu financovaný. Je to jazyková výzkumná infrastruktura České republiky, která je napojená na mezinárodní zdroje Lindat. Pak je tady archeologický informační systém České republiky, česká literární bibliografie, Český národní korpus a výzkumná infrastruktura pro diachronní bohemistiku. Jak tady vidíte, vlastně 4 z těch 5 velkých infrastruktur, které už tady jsou, které už obsahují tu data a nějaké ty základní nástroje, jsou zaměřené zejména na výzkum jazyka. Myslím si, že je to proto, že vlastně už máme nějakou dlouhodobou technickou zkušenost právě s tím, jak vlastně pracovat s těmi textovými zdroji, ať už přes ty OCRka, fulltextové vyhledávání a ty další možnosti. Jsou tady dlouhá léta budované databáze českého jazyka, to znamená, myslím, že ten krok otevřít ty humanitní vědy tomuhle jako zaměření tady je docela jako logický a nějakým způsobem navazuje na to, jak to může fungovat. Nejdůležitější z těch projektů, nebudu tady to komentovat celý, když budete chtít, přečtěte si to jednak v té roadmapě nebo i na tom, co vám tady ukazuju, je projekt Lindat Krajin. Jde o to, že vlastně ta mezinárodní iniciativa Lindat Krajin byla první, která byla schopná převzít ty data od těch českých výzkumníků, což se z těch jiných oblastech ještě úplně 100% nepovedlo. A opravdu je to napojení na ty evropské výzkumné infrastruktury, zahraniční věci ty data používají a díky tomu volnému přístupu k těm vědeckým datům dokáže dělat různé komparativní studie. To znamená opravdu v této oblasti jazykovědní přes tenhle ten projekt už jsme zahrnutí v těch velkých evropských iniciativách a můžeme si říct, že jsme jakoby na tom toku toho výzkumu v této oblasti. Další věc, proč je o tom nutné mluvit, na základě tohle projektu se v podstatě by to vyprofilovala vedoucí osoba, takový ten lídr těchto snah pro to zapojení do těch mezinárodních vědeckých struktur, již je profesor Jan Hajič z Fakulty aplikované lingvistiky Karlovy univerzity v Praze, který opravdu jako ten vývoj tlačí do toho postupu, jednak protože on je částečně jako opravdu jako ten tvrdý ajťák, zároveň je to lingvista, opravdu realizoval spoustu projektů od píky, to znamená, myslím, že je docela vhodnou osobou a pak je potřeba říct jedna věc, on je jako neuvěřitelně jako dělný a pracovitý, to znamená osobnost profesora Hajiče, pokud by vás do budoucna zajímala oblast digitálních humanitních věd, je potřeba si taky pamatovat. V současné době probíhá velké jednání, opravdu velké, aby se Česká republika vůbec dostala do toho společenství DARIACH, což je zkrátka pro Digital Research Infrastructure for the Arts and Humanities, která v západní Evropě už běží nějakých 8-10 let a Česká republika v podstatě do dneška tam jakoby není. Už jsem tady říkal, že vlastně klíčovou roli v tomto vyjednávání hraje ten profesor Hajič. Nicméně je potřeba říct, že vlastně, jak občas bývá v médiích jakoby označováno evropské financování za problematické z hlediska nějakého hodnocení a tak dále, tak tenhle ten program opravdu díky tomu, že je poměrně tvrdě dozorovaný ze stran těch zemí od nás na západ, tak dostat se do těch struktur je opravdu jako hodně složitý a Česká republika o to bojuje v případě právě těch humanitních věd a poměrně jakoby dlouho. V současné době je podán už asi třetí návrh na zapojení právě českých institucí na MŠMT. Je tam vlastně 5bodové hodnocení s tím, že vlastně šanci do budoucna se dostat těch velkých infrastruktur mají jenom instituce, které mají hodnocení buď 4 nebo 5 bodů. Což tenhle ten jakoby náš projekt spojuje a je to taky docela jakoby dobrý hodnocení, protože samozřejmě o ty evropské zdroje mají zájem právě jakoby i ty jiné vědní obory a ten tlak
od přírodovědců, chemiků, fyziků je opravdu obrovský a oni jsou schopni vygenerovat neuvěřitelné množství projektů. To znamená, je potřeba nějakým způsobem pracovat na tom, aby i ty humanitní vědy v tomhle tom byly zahrnuty. Děláme všechno proto, že jsme tam taky částečně zahrnuty, aby jsme vlastně se na tu cestovní mapu dostali v roce 2018, což nám potom otevře právě to financování na to opravdu si zaplatit tu infrastrukturu a začít s těmi daty nějak efektivně pracovat. Proto, aby vlastně Česká republika mohla v tom konzorciu DARIACH nějak fungovat a opravdu založit plnohodnotnou hodnotu odnož CZ, bylo potřeba zahrnout různé typy institucí. Já jsem tady rozepsal a více mi to i vychází z toho, co jsem říkal na začátku z těch aktivních institucí. Kdo co vlastně má v tom projektu dělat, aby se si udělali představu, jako jak je to opravdu plánovaný jako takový ten opravdu velký, nevím, říct, jako network těch jako institucí, to spojení, fungování a propojení těch vazeb. Karlova univerzita bude zajišťovat koordinaci, zajistí to velký úložiště, kam ty data budou proudit a zároveň bude udržovat tu webovou službu DARIACH.cz, přes kterou budou vlastně přístup ty věci k těm jednotlivým datům. Dále tam bude teda ta Západočeská univerzita v Plzni, kde už jsem teda říkal, že katedra kybernetiky pracuje na tom rozpoznávání mluveného slova, bude dělat vyhledávací mechanismy i proto, aby se dalo automatizovaně pracovat ve vyhledávání video a audio soubojů a zároveň vlastně přes obsah webového archivu, který momentálně je držení České národní knihovny, bychom chtěli vlastně tyhle ty mechanismy nasadit i do toho vyhledávání nad těmi staršími zdroji. To znamená, budeme schopni třeba prohledávat do budoucna, dejme tomu třeba politické výroky napříč prostě různými celá volebními obdobími a tak dále a nějakým způsobem to jakoby reflektovat, což myslím, že je jakoby zajímavý posun. Pak tady jsou takové ty velké jakoby instituce typu toho paměťového charakteru, kdy teda můžu jmenovat knihovnu Akademie věd, Národní knihovnu a Moravskou zemskou knihovnu, kdy my vlastně budeme do toho poskytovat veškeré svoje databáze, myslím tím nejen jakoby ty digitální zdroje, ale i další databáze, které se budovaly jako minulosti nad datama, které jsou v knihovnách. A taková jakoby největší snaha, která z toho má vypadnout, je to, že by se měla etablovat plnohodnotně Česká digitální knihovna jakoby základ těch vědeckých infrastruktur a že by se konečně měly zharvestovat data z těch jednotlivých knihoven do nějakého centrálního místa, kde by vlastně ty uživatelé nemuseli potom navštěvovat každou knihovnu zvlášť, že dají nějaký data a měli by to na jednom místě. Pak je tam zahrnutý Filozofický ústav Akademie věd, který ti vlastně poskytnou své středověké a novověké prameny, to znamená různé třeba transliterace textů, ale i nějaké jako vědecké práce, které jsou s tím spojené. Pak tam jsou ty další pilízové instituce pro ty jednotlivé oblasti, to znamená filmový archiv pro oblast filmu, Národní galerie, umělecko-vědní charakter, Historický ústav Akademie věd, který se dá historickou bibliografii a další pracoviště, zejména tady můžu jmenovat různé fakulty a katedry Masarykovy univerzity a Univerzity Karlovy, kdy teda chtějí doložit ty data z těch relevantních vědních oborů. Důležitý je to, a budu o tom mluvit potom dál, že se podařilo konečně prosadit něco, čemu se říká jako dobrá komunikace. Už jsem naznačil na začátek, problém u nás obecně je, že my spolu jako málo mluvíme napříč těma institucema a opravdu spousta těch projektů tady vznikala izolovaně bez toho, že by se navzájem ovlivňovali, což byl jakoby problém. To znamená, i kdyby tam z toho vypadlo jenom to pozitivum, že ty instituce spolu budou spolupracovat a budou nějakým způsobem vytvářet ten technologický rozvoj těch svých systémů, tak to vidím jako pozitivní krok. Zároveň se ty instituce dohodly, že teda budou se snažit víc pracovat s těmi koncovými uživateli, protože jak taky jsem už říkal na začátek, myslím, že obecně máme problém, že prostě my nahlížíme třeba v oblasti knihovnictví na ty věci, co vyvíjíme optikou knihovníků. To znamená, vycházíme už předem jakoby z toho, že si myslíme, že to ty lidi budou vědět, přece jsou zvyklí s těma katalogama pracovat a tak dále a málo jako reflektujeme to, jaký jsou opravdu skutečný potřeby těch třeba vědeckých pracovníků a jestli opravdu to, co jim předkládáme, je pro ně stravitelný, srozumitelný a uchopitelný. To znamená, bude tady opravdu i tlak na to, jako poslouchat tu druhou stranu. Stejně tak, jako tady bude tlak na to zapojit i nějakou širší vezi s prostřednictvím těch typických metod user experience, to znamená opravdu si brát zpětnou vazbu a zároveň se snažit inovovat ty stávající výzkumné přístupy těch vědců. To znamená, v rámci toho společenství se plánují opravdu poměrně, jak bych to řekl,
velké aktivity směrem k workshopům, odborným seminářům, diskuzím se studenty, diskuzím s těmi jednotlivými věci, ať už v akademii, v jednotlivých pracovištích, tak i na vysokých školách a podobně, aby jsme opravdu otevřeli to téma k nějakému posunu. Vemu teďka jenom nějaký krátkodobý plán. Příští rok bychom chtěli získat aspoň status toho pozorovatele, to znamená, aby jsme byli aspoň přizvaný jako pozorovatel k těm velkým jednáním, kde se opravdu rozhodli o těch velkých evropských dotacích a měli šanci jako nakoukat, jestli vlastně do toho opravdu můžeme přijít. Chtěli bychom dál jako posilovat ty vzájemné vazby a ty aktivity, ty vzájemné spolupráce i bez toho, kdyby ten DAIAH projekt nebo ta iniciativa na těch velkých infrastrukturách nedopadla dobře. A zároveň bychom chtěli postupně pokračovat v dalších úpravách těch jednotlivých systémů, tak aby byli schopni spolu líp komunikovat přes API, protože budete se možná divit, většina těch systémů, které jsou třeba provozované v těch jednotlivých ústavech, třeba lokální databází, ani jako API nemá, to znamená dostat se s ním přes nějakou tu elektronickou cestu jako skoro nemožné, aspoň ty dílčí kroky, které by ty instituce měly dělat sami ze své perspektivy, protože jako by chtěli, bychom taky měli podniknout. Ty další dlouhodobé cíle záleží, jestli teda se nám podaří vyjednat to financování, který se momentálně podle přepočtu eura na koruny pohybuje mezi nějakými 110 až 135 miliony ročně. Chtěli bychom se teda stát už opravdu tím plnohodnotným členem toho DAIAHu, byť tady ta konkurence těch oborů, těch technických, bude opravdu jako velká. A zároveň bychom se chtěli začlenit i do jednotlivých jakoby iniciativ Digital Humanities v Evropě. To se tady postupně děje, tady už je několik jakoby velkých světových konzorcí, které se tím zabývají, kde jsou zahrnutý hlavně ty americké a britské univerzity, které už spolu aktivně spolupracují a je tady velký jakoby tlak na to, abychom vlastně do těch iniciativ byli zahrnutý. Zároveň oblast Digital Humanities začíná být poměrně silně akcentovaná i na jednáních IFLI jako největší knihovnické organizace na světě, kde se teda jako etablovala nějaká jako pracovní skupina, která to má rozjet vyloženě tý sítě knihoven, kde se teda už od začátku podařilo jako uchytit, to znamená, mě se podařilo do toho boardu tohodle týmu jakoby dostat, takže bychom měli být jakoby u toho zrůdě těch iniciativ i přes tu IFLU, což si myslím, že je taky fajn. A zároveň vlastně bychom chtěli vstoupit i jakoby do jednání s těmi jednotlivými jako v úzovkách svazy digitálních humanitních vědců po Evropě a začít prostě řešit tyhle ty vazby třeba i mezinárodně, protože co si budeme nalhávat, díky jazykovému prostředí na českém území v minulosti nějakému historickému vývoji prostě nespolupracovat s rakouskými a německými organizacemi, samozřejmě se slovenskými, polskými a tak dále, je prostě holej nesmysl. Takže bychom opravdu byli rádi navázat spolupráci i s těmito organizacemi. Další jakoby činnost, kterou jsem tady vypíchl, je strategie Akademie věd pro 21. století. Tady vidíte odkaz na její webovou stránku, její hlavní jakoby web. Nebudu to jako komentovat nějak jakoby do hloubky, když budete chtít, tak se na to podívejte a můžete si ten web prozkoumat. Chtěl bych říct, že je to vlastně opravdu první iniciativa opřená o statutární dokument nějaké instituce, v tomto případě Akademie věd, která se souvisle věnuje podpoře digitálních humanitních věd minimálně v jedné konkrétní instituci. Což si myslím, že jako je pozitivní a je to potřeba takhle brát. Zároveň jako, je to hlavně takové jako řešení v ozovkách portálového typu, to znamená jako konečně dát dohromady ty instituce a ty data z těch jednotlivých ústavů, bavíme se jenom o Akademii věd, a tato stránka je vlastně takovým hlavním přístupovým bodem. Kdybych měl teda vypíchnout nějaké ty klíčové aktivity této strategie, tak bych chtěl říct to, že už v současné době probíhají v rámci Akademie věd společné workshopy mezi jednotlivými ústavy. Uspořádávají se mezioborové konference, které tedy tu problematiku řeší. Na té webové stránce, o které jsem mluvil, se snaží knihovna Akademie věd, která ji udržuje, nějakým způsobem agregovat informace o těch probíhajících projektech v jednotlivých ústavech tak, aby o sobě ty věci líp věděly. Zároveň tam má nějaký přehledový informace o nástrojích, které byly vyvíjeny v rámci těch ústavů, protože přeci jenom ten systém výzkumu v České republice, který je podložen na těch RIVových bodech a přes tu evidenci v těch oficiálních jakoby informačních zdrojích, není úplně, jak bych to řekl, schroustatelný pro běžného člověka. To znamená jako najít informace opravdu o tom, co se v minulosti vyvinulo, jak se to vyvinulo, jak to funguje, kdo to provozuje, jak to běhá, jako není přesto úplně jednoduchý. Tak Akademie věd aspoň jakoby v rámci své
působnosti se snaží jakoby ty informace sbírat a nějakým způsobem je šířit a lépe jako prezentovat mezi těmi jednotlivými jakoby oboji. Zároveň je to místo, kam se podařilo udělat seznam těch nejdůležitějších obojových databází v rámci vědeckých aktivit Akademie věd, minimálně na jedno místo. Je tam nějaké jakoby vyhledávání, aspoň nějaká základní filtrace, s kým dá jakoby pracovat dál. A to vidím taky jako velmi důležité. Já třeba můžu říct konkrétní případ, do nedávné minulosti třeba vznikaly nezávislé databáze stejných obojů na dvou pracovištích Akademie věd, protože některá ty pracoviště jsou v Brně a v Praze a ty databáze třeba spolu ne úplně plně komunikovaly. Tak díky tomuhle už vlastně se daří nějakým způsobem i ty obojové databáze, které měly být jakoby u sebe, dávat dohromady a nějakým způsobem je prezentovat. Jak říkám, nebudu to komentovat dál, je to opravdu strategický dokument jedné konkrétní instituce, Akademie věd České republiky. Ale jak říkám, jde o první opravdu souvisle popsanou iniciativu, která vlastně nějakým způsobem definuje rozvoj společenských a humanitních věd do budoucna v rámci jedné instituce. Pak budu mluvit o České iniciativě pro digitální humanitní vědy. To má zase takový jakoby jiný charakter. Bavíme se v tomto případě opravdu o iniciativě jednotlivců, kteří vlastně dali dohromady nějaké jako v úvozovkách, ale říkám hodně v úvozovkách profesní sdružení, kam vlastně jakoby chtějí nezávisle sami na sobě prostě pracovat. V současné době je tam několik desítek jakoby vědců, kteří se ať už z tohoto úhlu pohledu nebo z jiného dotýkají toho digitálního obsahu a digitálních humanitních věd. Je to o tom, že vlastně ty členové se spolu zavazují jakoby pracovat a zároveň vlastně vstoupit do jednání právě s těmi mezinárodními iniciativami. Tady ta iniciativa česká je opravdu jako krátkodobá záležitost. Vzniklo to tak, jak to v Čechách bývá, v hospodě u piva, s tím, že vlastně v roce 2016 byla vyslána první taková nějaká souvislejší jakoby výprava českých vědců v této oblasti na jednu z nejvýznamnějších konferencí pro Digital Humanities, která se jmenuje Digital Humanities, která byla jako v roce 2016 v Krakově a tam víceméně začali ty jednotliví pracovníci z různých jakoby institucí spolu komunikovat, že by bylo fajn prostě začít spolu líp spolupracovat a chtěli to nějak institucionalizovat. To znamená, výsledkem byla tady ta česká iniciativa, která v průběhu jednoho a půl roku se stala jednou jako z těch největších platform, která zastupuje ty české humanitní vědce. Zároveň už je plnohodnotným partnerem té Evropské asociace digitálních humanitních věd a v současné době se snaží intenzivně navázat spolupráci s tou světovou organizací. To znamená, tak aby jsme se vlastně dostali do té hlavní komunity, která zase nese nějaké výhody v rámci sdílení dat, poskytování nástrojů a podobně. Už jsem tady říkal na začátku, jde opravdu o volné sdružení badatelů, s tím, že vlastně se platí nějaké individuální jako poplatek, ale není to jako nějaká tragédie a ty lidi spolu opravdu dobře komunikují. V tomhle úhlu pohledu bych chtěl hrozně zmínit kolegu Radima Hladíka z Filozofického ústavu Akademie věd, který vlastně tuhle tu iniciativu vytáhl opravdu jako na už nějakou rozumnou úroveň a který se v tom hodně iniciuje a i opravdu svoje vědecké zaměření a se bavím opravdu o filozofii tlačí právě do využívání těch digitálních možností. A už jsem to tady uvedl, je tam už několik desítek badatelů, 41 a 15 institucí, začíná se to rozvědět. A teďka představím poslední, takový jako větší projekt, který se jmenuje INDIHU. Je to vlastně taková jako zkratka, takový akronym pro projekt vývoj nástrojů a infrastruktury pro Digital Humanities. Jde o projekt, který byl podpořený dotačním mechanismem NAKI 2, realizuje se v roce 2016 a 2020 za spolupráce knihovny Akademie věd, Národní knihovny, to jsou instituce, které ten projekt vybudovali, a zároveň za působnosti několika ústavů Akademie věd, který se nám podařilo do toho nějakým způsobem natáhnout. Ty cíle už jdou trochu jakoby dál za takovou tu rutinní digitalizaci a zpřístupnění toho digitálního obsahu. Jde o to, že bychom chtěli vybudovat nějakou už jakoby integrující jakoby platformu pro ty zdroje, které tady jakoby jsou a zároveň vytvořit nějaké základní prostě softwarové nástroje, které by na bázi open source a volné dostupnosti byly schopné nějakým způsobem umožnit práci s tím digitálním obsahem pro ty jednotlivé vědce.
když jsme se snažili ten projekt nějak ohraničit, tak víceméně jsme dospěli ke třem základním jakoby bodům, to znamená sestavit nástroj pro virtuální výstavu, navrhnout nějakou platformu pro efektivnější badatelskou práci právě s tím digitálním obsahem, zároveň jakoby trochu uvolnit institucím ruce v tom, aby nemuseli nutně platit jakoby placené licence na OCE a mohli si nejen instituce, ale i badatelé využívat nějaké open sourceové nástroje. A už to tady víceméně taky bylo začeno seznamovat studenty, pedagogy s touhletou oblastí. Já budu o těch jednotlivých cílech teďka podrobnějiš. Jedním z výstupů je vytvořit centrální platformu Indihu, kam by se měly postupně slejt data z těch jednotlivých ústavů Akademie věd, z Národní knihovny a Akademie České republiky. Těch databází, které vlastně jsou v současné době lokálně, v každém tom jednotlivém ústavu zvlášť, kdybyste to procházeli, tak prostě pojedete do ústavu dějin umění, ty mají nějakou svoji dlouhá léta budovanou specializovanou databázi. To samý etnologický ústav, archeologický ústav a tak dále, ale ty jednotlivé databáze by třeba nějakým způsobem by mohly přinést konkrétním vědcům nějaké jakoby poznatky napříč těmi vědními oboji, tak prostě spolu nekomunikují. A je velký problém vůbec jich vyhledat, protože některé ty databáze vůbec jako jsou tak jako polovičně dosažitelné v elektronické podobě, to znamená, je tam kombinace ještě tištěných zdrojů v tom. Dále, jako pokud už to mají v elektronické podobě, tak ne vždycky je tam otevřený API, aby se s tím dal jako pracovat. A poslední problém, který je s tím spojený, je ten, že vlastně každá ta databáze v podstatě používá svůj nějaký elementární proprietární metadatový standard. To znamená, i kdybyste chtěli zavést tam nějaké jako vyhledávání, tak prostě nemůžete, protože každý si používá jako něco jiného. Což je třeba vhodný pro individuální výzkum, individuální badatelskou práci, ale v momentě, kdy to chcete dělat z nějakého širšího úhlu pohledu, tak je to problém. Takže vytipovali se 22 databází, tady máte jenom nějaký základní příklady, z nich, o kterých se tady bavíme. Ty databáze se v současné době unifikují na základní metadatové profily a vytváří se k ním otevřený API. Metadatový profily, myslím tím, že vlastně kolegyně strávily několik měsíců s tím, že vlastně prohrabávaly ty databáze každou jakoby zvlášť, vybíjali z toho nějaký klíčový metadata, které jsou pro ty jednotlivé databáze společný, dali dohromady i v návaznosti na nějaký ty evropské iniciativy, které jsem tady zmiňoval, nějaký základní metadatový popis, který to musí jako splňovat. Ty jednotlivé ústavy, které v tom jsou zahrnutý, případně pokud to nemají, budou ty metadatové standardy jakoby nějak doplňovat. A na základě toho budeme mít konečně, aspoň po těch 22 databází, jednoznačně definovanou metadatovou strukturu, která bude prohledatelná počítačem a budeme konečně moct prostě propojit při nějakým výzkumu informace z těch institucí. V praxi to může vypadat tak, že budete mít třeba zdroje archeologického ústavu, který se týkají nějaké celá významné lokality. Ty můžou být prostě jenom jakoby z hlediska popisu, našlo se tam a tomhleto místě tenhle ten zdroj, nějaký deport, bylo tam to a to. Do toho budete mít data z etnologického ústavu, který může říct, ano, prostě v této oblasti prostě ten etnologický vývoj šel tímhle způsobem a touhle cestou a má to vliv prostě na tu komunitu té společnosti, která tam bydí tento. Do toho budete mít, že jo, třeba tu databázi plánu a grafiky ústavu dějin umění, to znamená v případě, že tam jako na té lokalitě je na tom naležišti postavena nějaká novodobá stavba, tak můžete rovnou si zjistit nějaké jakoby plány na tu stavbu a zároveň vlastně třeba pokud je tam na tom navázaný nějaký, jak bych to řekl, nějaká jako festivita místní, lokální, která je třeba v databázi těch lidových tanců, tak můžete to propojit i tím, jak lidé v tom místě jako žijí. Na jednom místě získá jako komplexní přehled o tom, co se na tom místě děje. Opravdu berte to tak, a já se jako nechci chvástat, ale udělám to. Je to první jako velká snaha takhle ty data navzájem propojit. Vy si možná tak tedy 22 databázy, že to je málo, protože těch databází, těch ústavech jsou je jich jako několik desítek. Ale já to opravdu beru jako první takový jako větší pilotní krok, dát ty věci dohromady a začít s ním prostě nějakým způsobem rozumně pracovat a zároveň snažit se nějakým způsobem zahrnout opravdu ty vědce, které v těch ústavech dělají na vzniku této centrální databáze, na tom, aby se vlastně pracovalo společně v nějakých jakoby týmech a vznikaly opravdu vyšší kvalitativní výsledky než doposud.
Další nástroj, který vlastně chceme v tomhletom jakoby dělat, je něco, s čím jsme se setkali třeba v našem případě ve studovnách Národní knihovny, kdy tam přece jenom zvlášť do studovny Národního konzervačního fondu chodí nějaká skupina jakoby vědců, kteří prostě do dneška jakoby pracují s tím, jestli vytváří nějaké ručně psané excelční karty, kam si zaznamenávají, přečet jsem si to a to, odkazují se tam jako na stránku, maximálně se udělají nějaký záznam počítači. My jsme si řekli, zkusíme udělat jakoby nějaký automatizovaný systém, aby vlastně třeba prostřednictvím těch digitálních zdrojů, těch digitálních knihoven a těch databází, prostřednictvím jakoby RSS kanálů a dalších jako možností aktuálních technologických postupů, jsme byli schopni nabídnout možnost generovat si tyhle ty zápisy automaticky, včetně propojení na ty už v dnešní době používané citační jakoby nástroje, tak, aby jsme mohli jim dát třeba nějaký nástroj, ve kterém by mohli v těch svých databázích už interních sledovat, jak se vyvíjely třeba trendy bádání v dané oblasti daného tématu v nějakých jakoby letech po sobě. To znamená sledovat, jak se třeba měnil názor na věstonickou Venuši v 80. letech 19. století, 20. letech 20. století až do dneška, jaký tam třeba byly vědecké poznatky a tak. To znamená automatizovat ten proces té práce s těma zdrojovými datama, aby ty věci už mohly opravdu dělat jenom tu nástavbu a nemusel se tolik zatěžovat tím základním jako popisem a základním výzkumem. Zároveň to chceme navázat už na dnešní dobu používané cloudové služby, to znamená zajistit jakoby sdílení těchto dat v rámci nějakých týmů přes různé identifikace těch věců, zajistit nějaký tracking listy toho, jak vlastně probíhá ten výzkum, jaký jsou tam úkoly, zároveň zavést tam jakoby nějaký systém na virtuální konferenci, který by třeba mohl ten vědec rovnou přitom, když ten dokument čte, komunikovat s nějakou jako vědeckou obcí a tak dále. Chceme tam prostě už zapojit ty dostupné nástroje, které tady jsou, které jsou open source, nevymýšlet nic jiného, ale nějak to integrovat dohromady, aby se to dalo jako rozumně používat na jednom místě, aby to těm vědcům usnadnilo život. To zadání, a to myslím, že je taky důležitý, vznikalo tak, že se s těmi věci opravdu jako komunikovalo. To znamená, minimálně s tou skupinou, se kterou jsme se prostě potkávali, což je zádek několik desítek lidí, nám řekl svý poznatky, jak by si dovedli představit, že by ten systém pracoval. My jsme to dali dohromady z toho nějaký jako průměr, z toho se udělalo zadání, to znamená, mělo by to maximálně dohovovat jejím potřebám a zároveň jsme vlastně s tou vědeckou komunitou dohodnutí, že vlastně nám pomůžou ten nástroj testovat, což je taky jako myslím, že pozitivní. Další věc, na kterou v tom projektu pracujeme, je vlastně vytvoření plnohodnotného, nebo spíš ne vytvoření, ale etablování nějakého existujícího open sourceového řešení na OCE, tak aby vlastně, když budou mít badatelé podle nějakých jakoby základních kvalitativních pravidel nafocený svý vlastní souboje, který třeba získali zadali někde v archivu a chtěli by tam na tom mít fulltextu i vyhledávání, tak můžou v dnešní době si maximálně koupit FineReader nebo využít nějaký jakoby proprietární systém, který je na to a nechat si to rozpoznat. My bychom chtěli udělat jakoby integrovaný nástroj, který by byl dostupný v rámci webového prohlížeče toho integrovaného prostředí, kam by badatelé pro registraci přes nějaké jako limity omezení dat, mohli prostě ty data nahrávat, rovnou by jim to jako přečítalo do full textu a bylo by to propojené na ty excelční karty, na tu virtuální bázi, tak, aby vlastně mohli rovnou si generovat citace do těch jednotlivých prací, aby mohli vlastně si budovat ty svý datové zdroje a podobně. No a poslední věc, kterou tam vyvíjíme, a to jsem si nechal na závěr, protože vlastně v harmonogramu toho pětiletého projektu je teďka momentálně na ní nastavena ta největší priorita a nejvíc jakoby práce, je takzvaná virtuální výstava. Ta vychází z principu toho, že jsme se setkávali právě, dejme tomu třeba s experty pracujícími v muzeích, kteří říkají, my umíme udělat dobrou fyzickou výstavu, ale na to, aby jsme udělali tu výstavu ve virtuálním prostoru, my bohužel nemáme ty ajťáky, kteří by nám to naprogramovali. Zároveň nemáme peníze, aby jsme si nali nějakou soukromou firmu, která to je schopná udělat na klíč. To znamená, pořád si jedeme v tom svém světě, protože z různých důvodů na to nemáme. My jsme se rozhodli, že uděláme virtuální výstavu modulární, která by odpovídala v podstatě takovému běžnému redakčnímu systému na vytvoření, dejme tomu, normální webové stránky, tak jak třeba znáte WordPress nebo podobné jakoby systémy. Akorát nevytvářela by se jednoduchý web, ale vytvářela by se virtuální výstava, kde prostě budou nality různý zdroje. Audio, video, texty, prostě cokoliv si představíte a byly v tom zahrnutý různý interaktivní prvky. To znamená, já nevím, různé gamifikace, různé třeba skýrání obrázku a takovýhle věci. Zároveň bychom chtěli to udělat tak, aby to bylo modulární, aby instituce třeba zaměřená primárně, já nevím, na
prezentování přírodovědných objektů. Tam mohla opravdu jako dávat fotky, videa, zvuky a takovýhle věci různých ptáků a dalšího zvířectva, ale nemusela tam třeba dávat textové dokumenty, protože pro ně nejsou důležitý. To znamená, chceme to udělat tak modulární, aby každá ta daná instituce mohla to používat podle vlastního typu, s tím, že vlastně všechno bude na bázi open source. Zdrojový kód bude volný, to znamená, když to někdo bude chtít trochu jako upravit, tak bude samozřejmě prostě moc. A zároveň, aby už to předem bylo nadefinované jako responsivní rozhraní. To znamená, ať už pak ten uživatel tam prostě přijde s jakýmkoliv zařízením, aby to bylo prostě od počátku na to přizpůsobené. My jsme se rozhodli, že uděláme v rámci tohoto projektu dvě vzorové výstavy. Jednu výstavu právě z dat z archeologického ústavu, druhou z toho etnologického, aby bylo vidět, jako co ten systém všechno dokáže a jak se může používat. Protože říkám, ten vývoj tohohle celku je momentálně jako nejdál, tak se u něj zastavím jako nejdál. S tím, že vlastně, jak probíhala ta práce, je potřeba, myslím, že taky docela jako aspoň sdělit. My jsme se rozdělili jakoby ten světý virtuální výstavy na tři jako úrovně. Meta úroveň, to znamená takovou tu běžnou, popisnou. Narodil se, zemřel, viděl, zažil a tak dále. A hledání jak jakoby psaných paralel s těmi ostatními oblastmi. Pak jsme se vzali jakoby tu makro úroveň, to znamená opravdu hledat jakoby ty souvislosti napříč celým tím spektrem. To znamená, tam můžeme schovat nějaký třeba časový osy, který nějakým způsobem popisují tu danou událost v nějakém širším měřítku, výkladové texty, ale provázané na nějaké jakoby zdroje z jiných jako bází a podobně. A pak tu mikro úroveň, kde už chceme opravdu prezentovat ty konkrétní artefakty, konkrétní příběhy, důležitý pro ten daný obor. Ty vlastnosti toho nástroje, už jsem tady víceméně jakoby řekl, shrnuto, opravdu jde o co největší zahrnutí ten interaktivních prvků, jde o to, aby vlastně tam byl hodně akcentován ten obrazový materiál, protože bohužel v dnešní době, která je jako obecně uspěchaná, prostě lidi nemají číst, nemají čas číst 200-stránkový jakoby texty, snaží se prostě proniknout do těch věcí, co možná nejrychlejš. Já tady nebudu filozofovat o tom, jestli je to správně nebo špatně. Já vám říkám, že to takhle jako je a myslím, že všichni toho jsme jakoby svědci. To znamená, jde nám o to, aby tam vlastně bylo co nejméně jako popisných údajů, aby tam bylo co nejvíc interaktivních nástrojů a co nejméně vlastně toho pasivního přijímání. Zároveň bychom chtěli, aby vlastně k tomu byla dopředu bohatá dokumentace, protože je nám jasný, že když to uděláme složitý, tak se zase budou prostě ty jednotlivý kurátoři potýkat s tím, my nemáme ajťáka, kdo nám to nasadí a tak. Bude to prostě s volným zdrojovým kódem, to znamená, pokud ty ajťáky tam jí budou, můžou si s kým hrát, ale naopak budou moci i stáhnout jednoduchou verzi, kterou vlastně budou moci okamžitě jako používat, ty data nahrávat a vytvářet si tam ty výstavy bez toho, že by to bylo pro ně nějakým způsobem složitý. Ke všemu nebudou mít ručně psaný návody, ale budou mít k tomu videonávody. To znamená, bude tam přesně napsáno, chcete udělat výstavu a mít v ní obrazy. Musíte vzít tady obrázek, udělat ho na tohleto a tohleto rozlišení. Nemáte ho v tomhletom a v tomhletom rozlišení. Existují tady volně dostupné nástroje, tenhle. Zde si můžete tímhletím způsobem a opravdu prostřednictvím videa ten obrázek zmenšit, zvětšit, předělat, abyste ho dostali do té požadované formy. Máte to, zase si ho vemte, nahrajte ho tam. Opravdu udělat to, jak si říká, polopatě, ale udělat to opravdu stravitelný pro lidi, kteří mají malý technický background. Což si myslím, že je opravdu jako důležité. To znamená, aby to bylo opravdu přehledný a aby to bylo jednoduše vytvořitelný. Jejíš. Ach, jsem teďka tady. Rozbil vysílač z toho všeho. Abych nebyl popoháněn tady za škodu na majetku Masarykovy univerzity, tak to tady rychle opravím. Už je to v pořádku. Tak. Já jsem vám tady připravil ještě pár věcí, jak jsme vlastně tu výstavu definovali. Tady vidíte, jak by vlastně měla vypadat ta struktura, to znamená od nějakých úvodních screenů toho vertikálního členění, pokud to člověk bude chtít jako proklikat jenom jakoby rychle, si může v podstatě rozbalovat to menu do hloubky, jak bude vlastně jakoby chtít a odkazovat se případně na další zdroje. Nicméně z každého toho prvku, když bude chtít, se bude moct vrátit na ten základ, to znamená ten čas, který si vlastně na tom bude chtít strávit, si bude ovládat sám, podle toho, jak ho to zajímá, do jaký hloubky jakoby chce jít a jak moc dalších zdrojů k tomu se chce dostat. Zároveň vlastně tam bude integrovaný modul, který vlastně jako počítá
optimální čas strávený nad celou tou strukturou té výstavy. To znamená, pokud to bude takhle jakoby složit, jak tam bude třeba v úvodu taková jako bublinka, která řekne, abyste si to pročetli celý, potřebujete 25 minut. A ten člověk si bude moc jako sám zvážit, jestli opravdu na tom chce těch 25 minut strávit, nebo jestli prostě si to prolítne jakoby rychleji, třeba se k tomu vrátí a tak dále. Zároveň tam chceme dostat jakoby poměrně hodně forem toho obsahu. To znamená opravdu obrazový data, slideshow, infopointy, galerie, paralaxy, prostě všechno možné, co si představíte tak, aby ten text byl co nejvíce jako minimalizován. My jsme vlastně na tom projektu spolupráce byli zahrnuli jsme i opravdu jako proces profesionály, kteří dělají komerční řešení. Je to vlastně studio Dipozitiv, který vzniklo jakoby z aktivity studentů ČVUT po tom, co vlastně ukončili školu. A oni se vyprofilovali jako poměrně jako dobrá společnost právě mladých lidí, kteří sledují ty trendy. Spolupracovali třeba na dálku s tím z New York Times. V rámci České republiky dělají jakoby nový designy webových služeb, hospodářských novin a tak dále. To znamená, opravdu se snaží ty věci dělat tak, aby byly stravitelné pro tu širší společnost. Ty nám vlastně doporučili nějaké základní věci, tak jak by se mohly fungovat. Tady vidíte tu věstronickou Venuši, kdy třeba je tady ten systém, kdy si pro zakliknutí na otazníky můžete získat nějakou podrobnější informaci o té dané části toho 3D objektu, nebo se ho otočit. Je tady vlastně třeba v případě nějakého geografického popisu jako mapa s nějakými jakoby infopointy, kde se můžete zastavit i třeba v nějakém jakoby časovém horizontu, jak a co má jakoby vypadat. Je tady různé jako scrollování z obrazy, že se třeba můžete podívat, když tam máte nějakého člověka, jak vypadal v nějaké životní etapě, jak vypadal na konci a tak. Prostě dostat tam nějaké ty gamifikace. Jsou tam možnosti dávat různé jako 3D objekty, které vlastně nějakým způsobem se točí v tom daném jako prostoru, nebo opravdu prohlížet ty jednotlivé artefakty jako ze všech úhlů pohledu. Tady vidíte, jak vlastně vypadá už v současné době jedna výstava, která se v rámci toho systému dává dohromady. Budeme dávat dohromady s Ústavem pro českou literaturu výstavu o avantgardní Praze, kde vlastně budou vidět jednotlivé místa na starém městě, jak vypadaly v té době, jakým způsobem ovlivňovali tu komunitu těch avantgardních umělců, jak se potkávali, co dělali, ale zároveň tam budou vlastně průměty toho, jak vlastně se ten prostor využíval v těch jako časech potom, kdy vlastně ten vrchol té avantgardy se posunul dál. Já tady zkusím otevřít pár jako souborů, abyste si udělali lepší představu, jak to jako funguje. Vidíte, že vlastně tady jsou dané nějaké jakoby příklady toho, jak vlastně se s tím pracuje. Jsme si udělali jakoby print screeny z nákresů. Zároveň vlastně probíhalo intenzivní testování prostřednictvím živých PDF, kam jsme vlastně zahrnuli stávající studenty ČVUT, kteří vlastně na základě toho, co jsme jim jako navrhovali, si to měli proklikat a říct si, prostě má být čipka tady, nemá být tady, má být světlejší, má být tmavší, tak aby vlastně ten design byl daný jakoby dopředu, s tím, že vlastně je tady jakoby tlak na to, aby se vytvořili nějaké jakoby předdefinované vzorníky, řečeno typu, budete mít výstavu zaměřenou třeba na dokumenty z 19. století, použijte tenhle ten fond, tuhle tu velikost písma a tak dále, aby to jako opravdu vypadalo dobře k tomu. To jsou takové jako nějaký základní údaje, některé ty obrazy jsou živé, myslím, že se mi to tady podaří uzběhnout, ale obecně vlastně ten systém je prostě formou těch her, který tady jsou. Já vám spíš ukážu, než tohle to už jako nějaký základní prvek nějakého dema, který vlastně máme momentálně jako k dispozici, který je právě o té avantgardní Praze. Tak se jenom podívejte, jako, jak bychom zhruba chtěli v těch nákresech, aby to jakoby fungovalo. Jak říkám, za všem tímhletím je jednoduchý redakční systém, který je schopný prostě opravdu obsloužit i běžný kurátor. Ty věci tam nacpat, rozběhat ty videa zatím, projít si tu výstavu a tak. Praha avantgardní. Říkám, berte to tak, že je to zatím ještě jako polofunkční demo, ale jako je to něco, jak bychom chtěli směřovat ten vývoj jako dál. Praha 20. let pro mladé umělce totiž nebyla jen městem, ve kterém studovali a těžko scháněli zaměstnání, ale inspirativním prostorem, v němž intenzivně žili. Mladí básníci, prozaici, divadelníci, hudebníci, malíři, sochaři a architekti chtěli město vnímat a sami konstruovat Magic City poetismu. Osou města se jim přirozeně stalo někdejší české korzo, v němž kráčela už předchozí generace, národní třída s jejími kavárnami
nakladatelstvími a knihkupectvími. Není třeba umění ze života a pro život, ale umění jako součást života, prohlásil Tajdy. Národní třída, když před rokem 1918 nesla jméno posledního korunovaného tepla. Já to spíš jako proklikám, když budete potom chtít, můžete si prostě na tu demo verzi podívat. Čižník Pampatera se stal nejslavnějším vrchním pražským. Karel Čapek, ohrožená památka, Lidové noviny, 1923. Kavárna nenávratně zanikla. Dům byl zbourán v roce 1949. Je třeba vidět, že se tam právě snažíme dostat tu interakci s těma lidma, aby si uvědomili, v jakém prostoru jako chodí. Jedna z největších pražských metropolitních kaváren s dvěma kulečníkovými sály byla otevřena v roce 1904. Brzy se pod nich... Jenom dodám, že vlastně z jakéhokoliv místa té prezentace se vlastně můžeme dostat jako na začátek, všechno se dá jako přeskákat do nějaké časové... zapnout zvuk, prostě si s tím hrát tak, jak potřebujete. Já říkám, nebudeme to procházet celý, ale jenom, abyste viděli, že ten nástroj už jako začíná nějakým způsobem vypadat. A operuje zatím jednoduchý redakční systém plný jakoby uživatelských videí, jak vlastně třeba si udělat ten rozběhnout to video z těch obrázků, v jaký kvalitě to tam musí být, aby to dobře vypadalo tak, aby opravdu to bylo, jak si říká, blbu vzdolený, ale aby opravdu to, s kým byl schopný pracovat relativně každý jakoby slušně pracující člověk. Takže takhle obecně. Já to vrátím dál, protože už nemáme tolik jako času. A zkusím vám udělat takový jako shrnutí toho, jak vlastně vidím tu danou situaci a co bychom jako měli dělat v rámci těch digitálních humanitních věd do budoucna a jaký vidím jakoby opravdu ty silný, slabý stránky a kde teda vidím jakoby ty digitální humanitní vědy v nějaký bezký době. Já začnu tím, že tady mám tu žlutou barvu, to znamená, budeme pozitivní, že to bude všechno dobrý, všechno bude fajn. To znamená, i v dnešní době je tady poměrně velká zkušenost těch jednotlivých institucí s rutinním provozem databází a portálů. Ty instituce znají to digitální prostředí. Myslím, že v těch institucích už dnešní době pracuje poměrně dost velký procento lidí, kteří opravdu se umí v tom digitálním světě pohybovat a zároveň jsme schopni na základě nějakých dlouhodobě používaných metadatových standardů vytvářet kvalitní metadata. Ať už na té lokální bázi, to znamená v těch jednotlivých ústavech, jednotlivých databázích, nebo i v nějakých jakoby nadagregačních celcích. Zároveň máme už nějakou zkušenost s vývojem těch automatizovaných nástrojů na rozpoznávání textu, na práci s těmi daty a tak dále. Umíme sehnat finanční krytí, ty dotační mechanismy, které tady jsou, ať už ze strany evropských fondů nebo z nějakých zdrojů českých výzkumných programů, TACHU, GACHU a tak dále tady jako jsou. A i na tu oblast Digital Humanity se tady dá najít jakoby zdroj. Co se týká té organizace, myslím, že jsme se konečně spolu začali jako docela dobře bavit a že ta organizace a ten drive, zatím to prostě někam posunout dál, tady začíná být jakoby jasně vidět a zároveň opravdu se tady začínají v těch institucích profilovat výrazný osobnosti, které opravdu už můžou mít ten status těch digitálních humanitních vědců. Byl tady ten příklad profesora Hajče, můžeme se bavit já něco o tom Jadimu Hladíkovi, o dalších lidech navázaných na některé ústavy Akademie věd, zejména filozofický, sociologický a tak dále. To znamená, myslím, že jako do budoucna se nám tady profilují lidi, kteří by mohli stát i u zrodu a u fungování nějakých těch jakoby univerzitních pracovišť, kteří vlastně můžou to vzdělání jako poskytovat. To si myslím, že jako je pozitivní. Na druhou stranu není možný být jenom pozitivní, já tady vidím pořád spoustu jako negativ, který jsem už tady nějakým způsobem zmínil. Vidím tady velký bariéry stále mezi komunikací a myslím tím nás jakoby tvůrců těch digitálních dat, to znamená paměťových institucí, s tou vědeckou obcí, protože opravdu ten počet těch digitalizovaných stran na naší straně, jako na straně knihoven, ale zároveň třeba počet digitálních dat v muzeích, v galeriích je prostě čím dál tím jakoby větší, ale přijde mi, že my nejsme schopni jako prosadit ty data do opravdu rutinního používání v rámci té vědecké komunity a už vůbec podle mě nejsme schopni přesvědčit ty studenty těch jednotlivých vědních oborů, aby se tlačili na to používání těchto jakoby zdrojů a nějakým způsobem nám pomáhali ty věci jako rozvíjet.
Zároveň vidím, že tady je stále velký problém se zpětnou vazbou. My vyvineme nějakou komponentu, nějaký systém i celé té digitální knihy podle našeho nejlepšího uvážení. Na druhou stranu si pořád myslím, že jsme pořád ovlivněni tou naší pozicí tím, že prostě děláme ty knihovně už nějakou dobu a že počítáme, že ty lidi to chápou. Což jako je opravdu jako problematický, že opravdu jako pak, když se s těma lidma fyzicky bavíte, tak prostě oni to nechápou. Nechápou, proč by tam měli používat tohleto, proč by měli používat tohleto, když prostě jsou zvyklí to třeba jinde dělat jakoby jinak. To znamená, je potřeba zbíjat tu zpětnou vazbu. Už jsem tady naznačil úvodu, vidím tady velký rezervy v tom, že vlastně v některých těch vědních obojech, těch sociálních, společenských a humanitních věd, je malý jakoby tlak na to, aby se inovovaly ty vědecké postupy, aby se opravdu jako zvali i do těch základních pro seminářů, třeba jenom na jednu, na dvě hodiny, zástupci třeba pracovišť, který mají na starosti elektroniku, technologie a tak dále, a ukazovali těm lidem prostě, když budete chtít, tak naučit se nějaký základní skript, není zas takový jako problém, a když se to naučíte, tak vlastně vám to usnadní práci ve vašem výzkumu do budoucna, byť budete třeba vědci, v oblasti historie a budete číst primárně dokumenty. To znamená opravdu se snažit ty věci prostě posouvat dál. Zároveň mně přijde, že jako když se podíváte na ty vědecké práce, které chodí ať už jako z univerzity, z hlediska bakalářských, magisterských, ale i doktorských prací a zároveň nějaký jakoby práce takových jako v úzovkách nestojů těch daných vědních obojů, tak mně přijde, že, jako, že by byly nějak jako extra a mluvím jako třeba o těch obojech, které jsou mi blízky, to znamená těch bytostně jako humanitních, tak málo když jsem si přečet práce, který bych řekl opravdu tohle jako špičkově metodicky vedená práce podle nových jakoby trendů. To znamená, jako pořád tady připravává nějaký jako dogma, až na nějaké jako výjimky, nějakých jako postupů vědecké práce a málo kdy se ho podaří jako překonat a málo kdy prostě mě přijde, že opravdu můžeme říct ano, toto je špičková práce ve světovém kontextu. Myslím, že jako některé práce v oblasti právě těch jiných obojů typu fyziky, chemie a tak dále už opravdu stojí dneska na špičce a ty jména jsou obecně jako známý. Na druhou stranu v propojení na ty humanitní vědy je opravdu jako málo lidí, kteří opravdu působí ve špičkových jakoby, pracovištích a mají ten progresivní přístup. Další věc, co bych tady chtěl říct, je to, že vlastně ty absolventi těch vysokých škol humanitního zaměření obecně, ale my nemluvíme jenom o knihovně, bavíme se i z těch dalších institucí, nejsou úplně 100% schopní pokrýt ty kvalifikační potřeby, které na něm v dnešní době máme. Nemyslím tím na to jaký standardní oboje, ale bavíme se právě o tom, co jsem naznačil v úvodu, o tom digitálním kurátorství, opravdu dobré znalosti metadatových struktur, schopnosti prostě opravdu znát ty znát tu práci třeba s těmi obrazovými souboji do hloubky, umět prostě rozeznat standardy a tak dále. Je to problém s tím, že vlastně ta oblast těch kurátorů digitální sběrky je rozvinutá, nebo rozvíjí se opravdu jako gigantickým způsobem v každé dané instituci a jsou takový jakoby náhražky, chci říct, že vlastně buď ty pozice digitálních kurátorů zastávají jako bytostní ajťáci, kteří prostě mají třeba odpor ke korporátnímu jakoby světu, tak si prostě usadí v té státní instituce dělají, protože je to baví. Nebo naopak tam jsou lidi z různých jakoby vědních obojů, kteří vlastně jenom díky tomu, že se k této práci dostají, čerpají informace a postupně se to osvojují tím, že to je vlastně jejich každodenním jakoby chlebem. Ale opravdu v těch institucích je málo lidí, kteří jsou na tohleto připravení přímo z vysoké školy. A to se nebavíme jenom o těch kurátorech, ale do budoucna, pokud se nebaví opravdu plnohodnotným vědním oboru Digital Humanities, tak se bavme i odborníkách vložně prostě schopných tvořit digitální výzkum. A poslední věc, kterou vidím jako negativní pro nás v současné době, je velkým tlakem ta konkurence tohoto. V současné době, kdy vlastně je ta nabídka pracovních míst i v tom korporátním světě opravdu obrovská, tak jako chápu, že prostě lidi, kteří už teda načerpají nějaké to vzdělání, jsou tyhle ty multioborový, mají to multioborový vzdělání, tak prostě nepůjdu do státní příspěvkové organizace nebo nějaký výzkumný, pokud to nejsou opravdu nadšenci, protože jako v současné době prostě ten korporátní svět zaplatí tisíckrát líp, to znamená, to vnímám taky jako riziko. Na druhou stranu pojďme se teda snažit pro to, aby jsme teda měli tu růžovou budoucnost před sebou a aby jsme se teda dostali jako někam dál. Mám tam zároveň otazník a vyksičník, tak se jako ptám, jestli opravdu ta cesta k té růžové budoucnosti je jako možná. Vyksičník pro mě znamená teda, jako jestli opravdu to chceme udělat.
To znamená, jako můžeme se bavit do budoucna prostě o nějaké jakoby alespoň částečné, ale opravdu systémové revizi částky studijních programů těch vysokých škol s tím, že je potřeba to odešit, ale ve spolupráci s nimi. Ne, nemůžeme to prostě po nich jakoby chtít, jako my, jako příspěvkové organizace, my, jako vědecká komunita, je potřeba, aby se tyhle ty změny dělaly prostě ve spolupráci. Nejde to prostě dělat izolovaně, jinak z toho bude prostě šílený guláš a opravdu z toho nevyšlapeme to, co by se z toho vyšlapat dalo. Zároveň bych chtěl říct, že je potřeba ještě dále pracovat na ještě těsnějším propojení těch technických obojů a technického jakoby zázemí těch jednotlivých univerzit s těmi humanitně zaměřenými úseky. Jak říkám, navštívil jsem opravdu fyzicky ty pro semináře a jako myšlenka, když jsem se bavil se studentama, že by k ním někdy někdo přišel v vozovkách třeba z FELu, je pro ně podobná, jako kdyby se šli potápět do Mariánského příkopu. Takže prostě úplně jako nemyslitelný. Zároveň myslím, že bychom mohli společně jako budovat tlak nebo dělat tlak na to, aby se vlastně posouval ten obsah těch metodických seminářů, aby aspoň v úvodu ty studenti opravdu slyšeli, jsou tady tyhle ty možnosti a aby v momentě, že to třeba tekne, což jako studenta prvního ročníku bakalářského studia asi netekne, na druhou stranu buďme pozitivní, tak aby opravdu mohli jako sami pochopit, že to má prostě smysl a chtěli se v této oblasti rozvíjet a naopak, aby potom ta univerzita jim pomáhala tyhle ty jakoby svazky najít a snažit se prostě rozšiřovat to vědomí dál do těch technických oblastí. Další, co vidím jako cíl je to, že bychom měli nějakým způsobem ty výzkumy dostat do toho podvědomí té širší společnosti. Protože dělat výzkum nebo vědu jenom pro vědce si myslím, že v dnešní době už prostě jako nestačí a že to je prostě jako přežitek. V momentě, kdy vlastně jako se nedostaneme do toho veřejného povědomí, tak díky jakoby stavu státních jako rozpočtů do budoucna všechny instituce, které dělají se státníma penězma, a není to ministerstvo financí nebo ministerstvo průmyslu, budou mít podle mě jako problém. A je potřeba se ten problém snažit vyřešit předtím, než nastane a připravit se na něj. Další věc, kterou tady vidím jako cestu, je opravdu pracovat na tom, aby jsme udrželi ty věci, které už tady jsou, aby jsme v podstatě nebyli schopni získat jenom ty vstupní investice, ale aby jsme si zvykli, že ty věci, které se vyvinou, které nějakým způsobem běží, je potřeba systematicky a dlouhodobě provozovat. Protože mám zkušenosti, že vzniklo spoustu pěkných projektů, které zhynuly na tom, že vlastně po ukončení toho základního financování prostě se s nimi nedalo dělat nic dál a ustynuli prostě v jednom bodě 3 až 5 let a už jsou prostě dneska neaktuální. To znamená opravdu se věnovat i tomuhle. A poslední věc, prostě alfa a omega všeho jsou prostě finance a obávám se, že prostě pokud se nezlepší financování vědeckých pracovníků, kteří začínají v tom oboru, studentů PhD vzdělávacích programů a těch vysoce specializovaných pozic, tak si myslím, že jako trendy aktuální v humanitních vědách prostě na pracovišti, ať už univerzitní, tak v paměťových institucích, tak vědecký prostě nedostanem. Bavil jsem se prostě třeba zrovna s tím Radimem Hadíkem, kterého vidím opravdu jako velmi dobrou osobnost těch digitálních humanitních věd. Člověk, který opravdu je znalý nejen jakoby té filozofie po odborné stránce, ale zároveň jakoby je velmi počítačově gramotný. A když mi říkal, kolik bere jako v podstatě člověk mající PhD titul v pozici nějakého zástupce vedoucího jako vědeckého ústavu, člena jakoby výzkumných týmů, tak mi to přijde jako fakt směšný a nedivím se mu, že řekl, že už na to nemá nervy a odjel se prostě nechat zaměstnat do Japonska. Momentálně rozvíjí digital humanities v Japonsku. Jo? Takže jako potom těžko tam ty lidi prostě dostaneme a ty lidi, kteří se tady něco naučí, prostě udržíme. Opravdu je potřeba nějakým způsobem pracovat s tím, že je nutné to financování zlepšit. Protože jinak se staneme tohleto jako ztracenou generací. Já nemám já tyhle ty jednoduché vtipy, kterýkoliv i po internetu, že je fajn, že vám v KFC prodává jakoby burger student magisterského studia historie. Na druhou stranu jako vtipy tady jsou a obávám se, že pokud prostě nebudeme v tom nějak pracovat dál, tak ty vtipy nebudou vtipy, ale bude to tedy jako krutá realita. Ale myslím, že jako cesty tady jsou a pokud jako se podaří prosadit aspoň části věcí, o kterých jsem tady mluvil, tak si myslím, že se zase jako posuneme někam dál. To je z mé strany všechno. Do času jsem se vešel a jsem teda ochotný odpovídat i na vaše otázky, pokud nechcete teda všichni okamžitě utíct, což chápu.
Děkuju. Tak, já se zeptám, jestli má někdo nějaký dotaz. Vy jste nedostali nějaký předdefinovaný papírky, na co se mě máte ptát během výuky? Ne, ale příště už to udělám. Já myslím, že při návštěvě Miloše Zemana asi před dvěma roky má na nějaký té střední škole na Vysočině se to jako ukázalo jako úspěšný. Můžete se zeptat stále. Tak já to opět zachráním už po 12. v tomto semestru. Tak, já bych se zeptala na jednu věc, která je hodně související s tím, že tady teda sedí studenti našeho oboru. A ty si tam, Tomáši, mluvil o těch workshopech, které vlastně se dají nějakým způsobem realizovat v rámci tady tohoto tématu na základě fungování nějakého toho počátečního dění v té velké infrastruktuře. Konkrétně moje otázka je, jak koho máme požádat ve chvíli, kdybychom tento workshop vlastně pro naše studenty chtěli, nebo s našimi studenty, nebo jak se do toho můžou teda třeba i studenti zapojit nějakým způsobem, nebo jak získat kontakty na někoho, kdo by tohleto téma víc vnesl do oboru. No, já můžu říct konkrétně o dvou aktivitách, které teďka vím. Jedna, že proběhne opravdu velký jako diskuzní seminář z první polovině příštího roku, právě organizovaný tím profesorem Hajíčem, kam se natáhnout prostě zástupce nejen jakoby z vedení, ale opravdu i z studentů těch jednotlivých jakoby univerzit, které tady byly zmiňovány, ale i jakoby z dalších. A se s toho udělá nějakou diskuzní platformu. To je věc, která proběhne jakoby v vozovkách v centru. A co vím, tak my vlastně v rámci projektu toho Indihu chceme teďka dokončit nějakým způsobem ten prototyp té výstavy a chceme vlastně nejen s tím prototypem té výstavy, ale vůbec s tou problematikou Digital Humanities obět právě taková ta regionální centra, kde se vlastně dělají jakoby ty humanitně zaměřené vědy. To znamená, máme v plánu věc určitě na Univerzitu Pardubice, Univerzitu Palackého v Olomouci a tak dále. A předpokládám, že je jen jako otázkou lehké domluvit s Martinem Hotákem, aby jsme se zastavili tady. Dobře, děkuju, tak to určitě uvítáme. Protože to téma je fakt hodně zajímavé a může teda pro studenty být taky otázkou toho, co dělat v budoucnosti, když teda nebudou chtít jít do toho v komerčního sektoru. A druhá nebo můžu prodávat i burgy, ne? No, taky. Dobře. A pak bych se zeptala ještě na jednu věc. Ty jsi tam mluvil o těch 22 databázích, které budou vybrány nebo jsou už vybrány do toho velkého projektu. Podle jakých kritérií jste to teda vybírali nebo to bylo vybíráno? No, my co jsme bylo základní myšlenkou? No, základní myšlenkou bylo vůbec jako oslovit ty ústavy Akademie věd, aby jako spolu spolupracovali. To znamená, my jsme se jako setkali nebo komunikovali s těmi jednotlivými zástupci a ptali jsme se, jestli by o tohle to měli zájem. V moment, kdy vlastně ty vedoucí pracovníci ústavů řekli, že by zájem měli, tak už jsme potom vytipovali konkrétní jako databáze těch jejich. Zase jsme s tomu přihlíželi z toho úhlu pohledu, aby to bylo jakoby ukočírovatelné a zvládnutelné během těch 5 let. To znamená, vybírali jsme databáze, kde už vlastně aspoň nějaké ty základní metadatové struktury a ta otevřenost prostě byla, tak aby se to dalo jakoby dotvořit. Samozřejmě, jak říkám, těch databází nejen v ústavech Akademie věd, ale i na těch jednotlivých vysokých školách jsou desítky. To znamená, kdyby se to dalo udělat neomezeně, tak bychom tam mohli nahrnout cokoliv, ale tohle je prostě tak, aby to bylo ukočírovatelné a realizovatelné podle klíče, kdo měl zájem. A kdo to teda bude teď konkrétně dělat? Kolik lidí je tam vlastně teď v tom týmu, který se na tom velkém díle bude podílet? V tom týmu já teďka nejsem schopný říct, kolik je tam jakoby úvazku, nicméně z každého toho ústavu Akademie věd tam je jeden až dva zástupci podle různého klíče, podle různého počtu hodin, tak jak víceméně jsme se s nimi jako domluvili, jaké jsou jich jakoby dispozice, plus ten jakoby základní řešitelský tým je sestaven právě z lidí z knihovny Akademie věd a z Národní knihovny, který vlastně zajišťují tu koordinaci a to vedení toho projektu. Poslední otázka. Našlo by se v nějakém tady z těch projektů místo pro nějaké šikovné studenty, třeba z KISKu, na nějaké stáže, nebo na nějaké praxe, nebo na nějakou dílčí pomoc, nebo třeba v rámci nějakých diplomek, které by mohly zpracovat nějakou oblast, která by pomohla posunu? Z hlediska diplomových prací, nevím, poprvé jsem o tom ještě takhle jako nepřemýšlel, rozhodně to jako stojí k zamyšlení, takže na tohle to asi odpovídat teďka nejsem schopen. Co se týká jakoby těch praxí a stáží, tak
ten řešitelský tým tohle projektu, pokud by nešlo vyloženě o dobrovolnickou práci, jakoby uzavřený a je tam vlastně tým lidí, už jsou tomu víceméně dva roky věnují a byl navázaný i v těch aktivitách jakoby před tím. To znamená, tak jakoby ten tým rozšiřovat jako není úplně možný. Na druhou stranu vím, že prostě různý paměťové instituce mají v současné době jako ve schvalování spoustu projektů, který z různých jakoby finančních zdrojů by se měly rozeběhnout, pokud to projde, od počátku příštího roku. A třeba Národní knihovna bude teďka realizovat, pokud to vyjde, jako docela dobrý projekt na rozvoj webového archivu, včetně těch prací, co se týká jako výzkumu s těmi daty. Máme tam navazanou spolupráci se Sociologickým ústavem Akademie věd a právě tou katedrou kybernetiky. A pokud to projekt, tam budeme hledat jakoby lidi na pozici různých jakoby testerů a pracovníků s těmi jakoby daty. To znamená, je to možnost do budoucna se dostat k tomu na druhou stranu, jako abych vám řekl, tak by mu týkat tohle podle obličeje, to teda jako ne. My budeme dělat samozřejmě výběrový jako řízení a uvidíme, kdo projde. Může to být student z KISKU, může to být student úplně jiný fakulty, úplně jiný univerzity. Takže bude to otevřené výběrko, bude to otevřené výběrové řízení. Případně my to většinou rozesíláme ty výběrová řízení prostě přes ty běžný jakoby knihovnický mailový konference. Pokud jako neoslovíme adresně třeba nějaký vysoký školy, takže jako o tom obecně jako povědomí je. Dobře, děkuju moc za odpovědi na všechny otázky. Zeptám se ještě jednou, jestli je nějaká otázka od studentů v tuhle chvíli. Pokud není, tak moc poděkujeme a těšíme se na viděnou.